Čo se děje, vidíte u dalšího videa a dneska tady máme po dlouhé době další Bloxburg. A protože jsem vám nějaké, myslím, že před minulém dílu sliboval tu party, tak jsem si řekl, že dneska si uděláme takovou přípravu, kde se na tu party samozřejmě musíme nějak připravit, musíme si tady udělat nějaké občerstvení, nějakou tady techniku, nějaké vybavení, prostě, na které by mělo na každé party být. Takže si tady uvaříme nějaké jídlko dneska to bude takové zajímavé, nebo trošičku méně teda zajímavější, ale příštím videu už teda konečně půjdeme na tu party a dneska jsem chtěl natočit tutoriál do Roblox Studia, protože tom minulý Roblox Studio měl hrozně velký úspěch, takže za to vám velmi děkuji. Ale bohužel zkoušel jsem to a zase mi tam co se nefungovalo. Tak jsem si řekl, že než aby to bylo odfláklý, takže to nechám až na pátek s tím, že zítra si to ještě nějak připravím. Takže snad to chápete. A to jsem jenom takhle chtěl říct, a protože už dlouho nevyšel ten Bloxburg, tak jsem si řekl, že Bloxburg teda tady pro vás natočím. I když na Bloxburg nemá takový zhlédnutí, tak ale vím, že se tady najdou fanoušci, kteří se na ten Bloxburg dívají, takže proč bych ho nenatočil. A vím, že by tady trošičku chcípají rostlinky, jako. Trošičku tady usychají, takže prosím tě, zelí je tady, nebo tady tyho zahilku budu mít z toho baráku pustinu. Naštěstí ty stromy a ty keře zajívat nepotřebujou. Takže to je jedna jejich výhoda a vím, že tady ty ostatní rostlinky mi asi pochcípali. Bude mám jenom tři. Nevím, jestli to je úplně směšný, no, spíš je to smutný, ale já jsem to nevěděl, že se mají zalíbat. A zase to vůbec nevšiml. Ok, tady mám otevřeno, takže zavřu. A akorát ještě se tady půjdu podívat na tu moji zahradu rychle. Jak to tady mám, či nemám. Jo, tady ten z ty rostlinky zalívat nepotřebujou, to vypadá, ok, ctý. Ale už jsem konečně přišel na to, co bude tady stát z té místnosti, protože pokud už tady tu sérii sledujete deal, tak jsme tady stavili tu vilu, tady mám studio, ložnici a ostatní serpetinky a tady je prázdná místnost. A tak jsem si řekl, že tady stát z té místnosti udělám takovou party místnost prostě, kde bude disco koule, kde budou nějaký efekty, světýlka, znáte to prostě na party. Takže tak. A to si myslím, že je celkem dobrý nápad, samozřejmě budu rád, když dáte like, pokud chcete další video z Bloxburgu a však vy to už dobře znáte. Tak, abych se už neopakoval, tak už teda půjdeme na to. A snad to teda chápete s tím Roblox Studiem, no. Takže to Roblox Studio očekávejte v pátek, pokud mi teda do toho zase něco nevleze, ale nemělo by. Zítra si to teda připravím a těšte se teda na pátek, ti, kteří sledujete to Roblox Studio. OK, tak. A akorát teda jedna věc ještě. Když tady dám ten build mod a tady dám decorate, tak já jsem se tady na to díval a všechna ta elektronika na party stojí Titans ty blockbooksy, aha. Takže to stojí všechno blockbooksy. A co bych si teda chtěl koupit, takže samozřejmě nějaký speciální vybavení na hudbu, hudba je základ, potom disco kouly a potom tady tohle, takže to máme dohromady 200, 320 a 570. Já mám 200, takže si ještě musím koupit. Přemýšlím, že si asi koupím tady ty z těch 500. Vyplatí se mi to. Já si asi rovnou koupím už tady tohle. Hele, když jste to vy, tak si teda koupím tady tohle. Ať je to teda už pořádná pařba. A teda jo, tady mám tady tuhle tu místnost, nebo tak jako nevyužitý prostě místo. Takže tam dám ještě potom tady tohle. A jak je to velký ta disco floor? Ta není tak velká, čekal jsem teda, že bude větší, no ale OK, takže koupím si jednu tu disco floor. Wow, ty ale hezky to bliká, hezky to bliká. Tak a ještě teda disco kouly. Tak a ještě teda tady ten hudební systémek. Tak. Takže to jsem jenom takhle chtěl koupit základní věci, ještě nám zůstalo 130. Což je teda celkem v pohodě, si myslím. A teda tady to ještě tak otočím. No, a teďka teda už můžeme jít na to dekorování té místnosti a ozvu se vám, až to budu mít.
Tak, OK, už to snad jo všechno mám. Dneska to stavění bylo takový kratší, no, i dnešní díl bude takový trošičku kratší, ale já zase dneska mám míň času než obvykle, takže proto taky to Roblox Studio vyjde až v pátek, nebo je to jeden z důvodů. A tady nám tyhle zase hníje nějaká kytka. Já nechci asi mě přijít, jo. Která kytka to je? Tady tahle sta, hleťu, no jo, no jo. Ne, žádná kytka tady usychat nebude. Teď se animace toho zalívání je taková trošičku, no. Dobře, no. To bych asi tomu, kdo udělal ten Bloxburg, odpustil, ale OK, dobře. Tak, a teďka si pojďme teda ukázat, končí už tu místnost. Pojď, dobrý. Tak. Jako, myslím si, že vypadá celkem cool. Tady si potom dáme ještě nějaký to jídlo. Potom tady uvařím. Tady máme nějakou takovýhle bublifukový přístroj, tady fouká bublinky na ten taneční parket a tady potom si můžeme samozřejmě zapnout nějaký písničky. Tak už na tady hraje ta hudba, tyjo. OK, to by zase už se stačilo. Zase tady nemusím tancovat, jenom jsem vám chtěl ukázat, jak to funguje. A ještě bychom teda mohli tady uvařit nějaký to, nějakou tu sváču potom k tomu. Takže, tak. Co by se tak hodilo? Palačinky, ne. Tacos, asi nejlepší budou hot dogy. A tacos, ale oni tady už dali pišty hamburgery, to vypadá. Jo. OK, tak uvaříme nějaký tady párky. Tak. Super, máme tady ty párečky. Tak já už zase chodím pomalu. Tak, dám si je takhle sem. Place hot dogs a ještě skočím pro jedny. Protože pití, co vím, tak to se tady asi nějak dát nedá, co? Jo, máme tady nějakého vetřelce. Jak se tu vzal, týpku? No dobré, nevadí, asi... Jo, on přišel asi tady ze zadu. No dobrý, nevadí. Se tady klidně je, ale party týpku se bude konat až příště. Ještě si musíš do příštího dílu počkat. Tak. A nevím teda přesně kdy ta party bude, ale předpokládám příští týden. Ale já bych vás potom samozřejmě na to upozornil. Ale já to stejně asi budu psát do komunity, že třeba zítra anebo pozítří v tu dobu bude party, takže se můžete připojit a tak dále. Akorát co mě teda štve, tak je to, že tady nemáme VIP server, že ten VIP server se tady prostě nedá vytvořit. Já jsem si myslel, že bychom ho vytvořili, ale ono to prostě nejde. Takže bohužel budu muset najít nějaký akorát prázdný server, kde bude třeba 10 slotů volných. No, nevadí, no. Tak, já si tady vezmu tako. A díky tady, že jste se dívali. Pokud se vám dnešní video z Bloxburku líbilo, tak určitě budu rád, když dáte like a teď odběr, pokud mě ještě neodebíráte. No, ode mě to už bude opravdu vše, já se s vámi loučím a snad se s vámi uvidím zase u nějakého dalšího videa. To je zatím, čau.